Vážení příznivci českých rokových partiček, chtěli bychom vás pozvat ke sledování dalšího pokračování TV Rock Parády. Našimi hosty budou skupiny Hektor, Alergie, Petr Fiala, lídr Mňágy a Žďorb a tady pánové Hony a Savec z Vysacího zámku. Dále se můžete těšit na soutěžní novinky od Davida Kolera, Personal Signet a na klipy, co postoupili z minule, tedy od Anacreon, Alkehol, Maniak, Arakain a Harley. Nepřijdete ani o věhlasnou soutěž, ve který můžete vyhrát opět velký pytel. Super dárku. Tak doufáme, že si nenecháte ujít premiéry v neděli 1. března od 8 večer na Harmonii, od 10 na V1 a online na rockparada.cz. Punk rock s vámi, volové.